Čau, dis lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování z Red Star. Děkuji moc za komentáře, kde mi radíte, co, jak a kde mám udělat. Tereska, Bára, Gofo. Díky moc, že jste mi tam něco napsali. Tak já jdu na Cheezeru. Je tady nahrát, to je asi normálně nahrát, přežít 1-3, pokračovat. Jdeme na to. Vzali jste mi hlavně o té prasečí bláznivý hlavě, že tam bych si to měl dojít aktivovat. Kdybych náhodou umřel, tak abych se tam... Proč se sbírám? Já jsem tady asi vyházel sválně, že? Uklidni se panáčku. Mám si udělat baťužek a tak, ale to já myslím, že teďka čalenku máme, baťužek ještě nemůžem, že? Oblek. Potřebujeme ten výsk, tohle bychom si mohli udělat. A ještě spinkají všichni. Tak já se podívám na mapu, kde byly ty blázní prasečí hlavy, jestli se to tady ukáže. Že bychom tam zaběhli a zaktivovali to, teď vůbec nevím, kde to bylo. To je možná tady to. To by možná toto nahoře, tak já tam rychle doběhnu. Zbíráme pár nesmyslů po cestě. A hlavně by to chtěl najít tu zlatý kamínek, aby jsme dostali ten zlatáček. Mohli jsme si postavit tu science mašínu. Mohli jsme se trošku pošouknout dál. A psali jste mi, Terka myslím, že mi to psala, že bych to dával rovnou nad to. To moc nevypadá, že je nad to. Trefit se tam. Víceméně, no. Kolik ještě si uděláme, asi možná vzít. Věcičky na to máme, tak proč to nevyužít? To tady máme hnedka za barákem. Pojď, už nemůžeme, jo. Tak, co nám chybí? Co nám na to chybí? Ukaž se nám to, ukaž, co chybí. My nemáme tohleto, suchou trávu nemáme. Kdo by to byl řek? Je jí tady milion na té savaně. Já ji nemám prostě. Zbíráme ji asi těch pár hovínek. To je tady je hrozně velký stádo těchto blázní. No, vy jste psali, abych je neprovokoval. Když mají červený, hele, králíček. Jsi šel skovat sem zrovna, veď ty ucho jedno malý králičí. Tak, mám to tady na tebe nalíčený. On nějak extrémní hlad, nemáme asi. Kudy já jsem to chtěl jít? Ono se teda obejít hořejškem, koukám. Zajdeme hořejškem se podívat. Vypadni u těch semen. Semínka si vemem. Se nám pak hoděj. My jsme si mohli udělat malou farmičku. Uzbíráme teda, co se dá. Je tady hrozně moc králíčků. Tak, teď se podívám tady dole, měli bychom být u toho, jestli je to ono, ano. Wow. Kámen doteku byl aktivován, no a já teď potřebuji ale najít do prkvenčic to, mám sebe nějaký dřevo. My jsme se ztratili, zabloudili a tak. Vyměň mi to, já se tady pokácím jeden strom. Takže dneska to vypadá, že budeme nocovat někde jinde. Domů se vracet nebudeme, potřebuji najít fakt to zlato. Psali jste, abych topil šiškama. Šiščiček tam mám dost, zakácel velký stromky, to já vím. Takže to v pohodě. A napapáme se. Se nám vyprázdní jedno místo. Tak a tady jsme asi byli, ne, tady jsme ještě nebyli v tomhle tom segmentu. Zvláště jestli ho sekvím, tak. Nejde, tady je moc rychlej. No jste to psali, no, že ptáčky a králíčky asi jen tak nedohoním. Tady je konec světa, ale. Tady už je konec světa a nic jiného tady nebude. Teď já kdybych chtěl králíčko, tak tě hezky chytit. Mám na něj volný místo. Já mám, koukám u sebe dva králíky, ještě jsme ani nesporcovali, tak je necháme zatím žít. Ne jsou pro nás bezvýznamní. Já obejdu celý ten segment, kdyby náhodou. A tady na té savaně asi moc kamenů nebude, takže pádíme dolů nikam. Chtěl by to najít cestu, aby jsme rychleji zběželi. Na chvilku se nám bude trošku stmívat. Ale tady se vždycky bojem, tady cítím prostě ty vosy hnusný a tak. A jdeme hezky cestou, tady už jsme byli. Jo, tady jsme byli. Tady to jsme šli s kratkou.
To tady máme. Třeba tady je fakt hrozně moc králíků, ale si vem ty semena. Máme tady jeden balvan, ten bychom mohli dát dolů, ale tady máme chycený králíčka, koukám. Máme pár budrů. Nebudeme sbírat tenhle ten ledek, nebo co to je. Pazourky si vemem, ledek tady necháme. Tak, pazourek. Co to králíčka, co jsme s ním udělali? Ne. To ty jsi to rozbil, kloučku, aha. Nevadí, vykutáme si rovnou novou. Tak. A já nemám volný místo. Tak místo šišek. Sedíme tady třeba šišky. Tak, super. Tu pastičku tady necháme, třeba se do ní někdo chytí zase. Nám se trochu setmělo. Já jsem teďka ztratil, kam jsem chtěl jít. Já jsem chtěl jít takhle vyčiknu. Musíme dávat bacha na tu noc, ale tady jsme nechali ještě jeden kamen. Tak, pár tíhle větývek. Kytičky potřebujeme mít u sebe, máme, ale už nám skoro tam hníjou. Jsme si trochu zvýšili mozeček náš malej. Musím dávat pozor, máme všechno, když tak na oheň. Jo, dobrý. Na oheň je to v pohodě. Pazourek, kytičky tady zatím necháme růst, tě akutně nepotřebujeme. Jo, tady je červí díra. Tu nějak nenápadně obejdem, do ní skákat teď nechcem, co tady. Je zase úplně normální budr. A tak dáme dolů, když jsou tady. Čude, tam bylo věcíček, v tomhle 5-3 kamínky, 2 pazourky. No a jdeme na nějaký to rozcestíčko, popádíme to někam směrem dolů. Třeba tudy. Je konec světa, začíná se nám stmívat. Já si to udělám někde tady u těch pařezů asi. OK. Pokácím tady strom, když jsme tady. Je sice malinkatej, ale máme čím topit. Tak, zasadíme tady hnedka nový strom, ať uklidníme boha. Tak, mohli bychom si udělat aspoň tohle maso jedno. Spapáme. Uděláme si nějaký ty semínka. Tak. Spapáme to. Tak, ještě jednou. Super, měli bychom mít komplet, já to asi upeču celý. Když tak nazbíráme, myslím, že jsou pak nahoře u nás. Stejně tady v noci nic není dělat, tak jdeme vzít tohle pryč. Šištička, hned tady dáme nový stromeček místo šištičky. Ne, já nechtěl jsem zahodit, já jsem chtěl zasadit. Nemůžeme to zelení nebo ne? Jdeme pro tenhle malinkatej hajzlík. Tak, ať je vidět. No a není tady nic dělat, já zatím číhnu na tu mapu. Tak půjdeme tadyhle na to, do toho leva. Je všechno zamčené. Mohli bychom si vyrobit pochodeň, ale já se docela bojím chodit v noci. Lidi, já ne, já se bojím chodit v noci. Radši nikam nepůjdu, já nikam spadnu, já se znám. Dobrý, stejně už máme den. My jsme tady nezasadili ten jeden stromeček. No do prdelky. Tak. No, že tady nevyhoří půlka lesu. Ne, to je zase malý kamen, nemůže to být nějaký velký. Kolik máme? My máme jenom 11, já ho dám asi dolů. Kameny se určitě budou hodit.
Tak, hlavně nezbírej ten bláznivý ledek. Protože zatím nevím, na co je. Tak si vezmeme další semínka. Ptáčkové, jarabáčkové nám tady nechali. Je zajímavé, jak půjdu daleko pro ten bláznivý kamen zlatý. Jsem mu takhle jakoby cikcák, ať mám co největší rozhled. Ale mrkvička. Tak to tady trošku zabavíme. Tak, další mrkvička. Pozbíráme. Barvu. Tak jdeme dál hledat kamínky. Tady když tak víme, že máme borůvky a tyhle ty nesmysly bobůlky. Můžeme mít smůlu fakt na ty velký zlatý kameny určitě. Jdeme tyhle kamínky, když jsou tady zadarmo. Běž pryč ptáčku. Co je to tady za čtvrť? Bobule, bobule, rostou tady stromy. Kolik máme? Den je v pohodě zatím, to nám vychází. Další králíček skovaný. Ježíš prasátka, co to tady je za rostliny? A pozor, máme, ještě jsme se vrátili. Máme tady zlatý kamínky, výborně. Mise splněná. My nemáme místo na zlatý kamínek. Tak. Tak, pozbíráme všechno zlato, co tady je. Pomalinku se vrátíme nahoru. Máme si tu mašinku sajncovou. Tak. Ledek nezbírej, ten vyhoď, ten nechceme vůbec. Ježiš, tady nějaký hroby jsou tady. Ale radši nebudeme chodit na hřbitov, myslím, že se to někdo i psal. Že pak bych viděl duchy a nám se rozbil sekáček. Co vyrobíme? Pět zlatáčků, ale tady jsou zlatý kamínky. A já tam moc nechci chodit na ten hřbitov, ale. To je včely. A my vezmeme ptáčkovi to. Semínko. Fuj, tady se bojím u toho pana prasáka. Já má tamhle sekeru to má. Tady normální kameny. To byly jediný zlatý kameny, co tady měli. Hejla ještě. Máme dost času, tak to hodíme pryč. Tak, 8 zlatáků. Jo, tady je dobrý naleziště. Já to tady asi dotěžím, aby jsme se sem pak zbytečně nemuseli vracet. Když to tady je hnedka, můžeme pak být jenom u baráku naší základny. Stejně za chvilku budeme asi možná plný. Jak jsme na tom s hladem? S hladem jsme to v pohodě. Už to víc neuneseš? Ach jo. A zlato uneseš, ale ještě ne. No nic, tak když to víc neunese, tak jdeme nahoru. Zlato by si mohu nejst ještě, ale. Nic si zničil krumpáč znova, to nic nevydrží vůbec. A uneseš prostě, tak vem to zlato jenom. Tak a já pádím asi nahoru. Běžíme. Jo, dobrý, je tady cesta. Domů to asi nestihnem. Ježíš, přesto já nechci chodit, jsou to ty hroby nebo ne? Kde se tohle to za kamen? To jsem ještě nepoznal. Tyjo, co tohle za kamen? Úplně nějaký neznámý kamínek. To mě zajímalo, co v něm je. Však kdyby se někdo věděl, co je v tom kamínku, tak mi to napište do videa. Mali jsme si asi vyrobit tu louč. Aby jsme došli domů, nemuseli jsme nikde nocovat.
Kde my bydlíme? Bydlíme až tamhle nahoře asi. To je pěkná dálka tam dolů, no. Jo, králičí nory. My to máme kolem té červí díry. Stihneme to domů nebo ne? Tady se nechytli žádný králíčkové. To asi nestihneme. Bude to s chlupem, víš tak. Ty krása, běž, běž, panáčku, běž, to musí stihnout. Jo, tady jsme nocovali. A co to tady je za malý stromečky? Ty krása, nestíhačka, asi nestíhačka. Běž, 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 běž. Běž, panáčku, běž, běž. Rychle, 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 rychle domů, rychle domů, rychle, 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 stíhnout to celý, ať můžeme stavět tu baráku. U mě začíná pršet, máme tady chycený králíky. Výborně, výborně, kde je domeček? Rovně, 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 rovně. Fuj, tak to bylo hustě se štěstíčkem. Výborně, jsme doma ale. Tak, vyrobíme si tohle panáčka sáňcovýho. Kam ho prdnem, střeba sem. Výbordelně, máme to. Tak, a co u něj můžeme vyrábět? Ale u něj. Lopatku, to bychom si mohli vyrobit. To budeme potřeba, abychom si tady něco zasadili. Zatím jí semhle zahodíme. Kurňa, to se nám rozpršelo. Vidle, to nevím zatím na co je. Břitva je potom na ty. Abychom si udělali, co na to je potřeba, větívky a pazourek, to je v pohodě. Můžeme nějakou malou farmu nebo něco takového. Chybí nám hovínka. Jedno hovínko tady máme, ale. A měli bychom to mít komplet, ne? Ale já potřebuji prkna asi, že? Já nemám ty prkna blázní. Ne, v pohodě. Tak, tady si uděláme farmičku. Rovnou tam zasadíme jedno semínko. Tak, pohnojíme. Tak, tady nám to bude růst. Co jsem tady dalšího věděl? My jsme mohli ještě další. Máme zase den. Ale pekelně nám prší, jako to se mi nelíbí. Doufám, že to nemá nějaký vliv. A dojdu muset pozbírat pár hovínek. Naštěstí jsou tady hodně blízko. Máme docela hlad, koukám, sakra, musím se ještě najíst. Ty krásu, ale mě zabil blesk. Ty si děláš kozy, ne? Tady vás může zabít blesk. Ne, tam už jsme to vlastně dali, ale to potřebuji pohnojit. Ne? Tak, spapáme tohle, co máme u sebe, ať se nám to vyprázdní. Koukám, že tadyhle se jde pán k nám ohřát. Tak, co tady ještě dobrýho? Lepšená farma, to nemůžeme nic. Včelí úst, tyče, varnej hrnec. Dřevěné uhlí, větvičky a potřebuji ty opracované kameny. My jsme si mohli ještě postavit. Kde to je ale? Truhla. Kurňa, kde se to dělá? Prkna. Prototyp. Myslím, že jsme říkali, že potřebujeme tři, že jo? Tak, měli bychom mít tři. Ještě jsem si chtěl vyrobit ty prkínka. Myslím, že byly taky potřeba tři. Já nemám stromečky. Kde jsem viděl tu truhlu? Potřebuji něco vyhodit do prdele, tak já se napapám tohle všechno s ním. Tak, pozbírej kamínky. A potřebuji udělat ten hrnec. Kde to bylo? Kde to byl ten hrnec? Jsem to viděl před chvílí, jsem to viděl, hrneček. Hrnečku váš. Jsem slepej. Varný hrnec, co já nemám tyhle ty. Tyjo, to já bych potřeba zapálit půlku lesa asi.
To se mi nechce. Potřebuji si udělat tu truhlu, najít kde je ta truhla. Zimoměr, dešťoměr, bleskosvod. Aha, na něco asi ty blesky budou, aby mě to nezabilo. Kopí, kurňa, kde může být ta truhlička? Já stejně nemám prkna, potřebuji dojít něco pokácet. Vyměň si to, jen pokácej, vyhodíme třeba mrkev. To zlato si tady položíme. Ale já měl pochodeň, jsem si vyrobil, ani nevím o tom. Tady to trošku pořeším. Ne, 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 ten nekácej. Tam ty necháme potom zapálit. Dáme tady vypálit půlku lesa.